pojď veš. A posouvej ty hráče, posouvej to. Jirko!
díval, ale co ani neuděláš nic. Výborně kopnu. To je Pojďme! Pojďme, jedem pořád, jedem, nebudem spát! Ale stop!
nenakopávejte to! Nenakopávejte, hrajte kombinaci! Hejte se v básně! Dobře! A jo, nastav se! Ale pojď, dodaš to tady! Tady to doplňte! Doplň to tady! Pojď tam, Sáňo! A jo, musíš do toho jít, ale! Tak to nehraje sám, jo? Ano, pojď víc, Petře, to nemá smysl, jde nebo jednou míň, neblbni. Váčo, před tady. Pojďte. Lázej. Ještě. A jo, ten kruh tady! Odbora! Ty vole. Vodí, vytáhni se. Vodí, vydrž to chvíličky. Výborně, ještě budu vyuzená, ty vole. Vodě, můžem, ne? Vodě, můžem. No? Pojď ven, pojď ven! To má taky, že jo? Nahoru! Souboj! Stranu! Vylez na styk! Pojď tam! Pojďte tady! Pojďte tam! Odražené! Máme ty vole kurva prostředek zase! Ruka! Pojď bouš! Roztáhni to! Pojď, dobře! Dobře, Dani, výborná práce, ano! Výborně! A jo, kdybychom se trošku hýbli, jo, zpátky! No, pojď, jedná se sem, musíme trošku běhat! Pojď tam větší důraz! Prostory, drž!
Ale musíme se umytovat, pojď pro to hrát, pojď hrát! Vypuj to, venko! Nohu drží, ty vole. Už nespatem, pane! Radu. Já nevím. Ten výraz dostane druhou za kece. A za sebou je Rote. Má. Bacha, bacha, stočí si to, bacha na to, bacha, nabíra se! Honzi. Veldo, střed! Tak!
Hoši, naber je! Tadeáši! Zase sám, dokud! Urva! No to je právě nevyslovený. Jsi na urusí! Říkám, navázat? Ne, vole. My jsme si postraní jenom, že běží okolo, nebo já nevím, ty vole. Tohle není normální. Prdele. Ten co můžeme, jo, normálně. Jo, můžeme. Ty musí to do těch soubojů s nima. Necháš skákat úplně volnýho. Časným kapitánem. Nejdu na tebe, jo, chladočka. Daj! Pojď ven! Pojď, pojď, zavři to! Tak se posuň! Dobře, Denny! Dí! Dobře! Já mi přijde! A vaše rozhrávka je špatná! Vy jste mu to nemohl zazdíle! Jiraz, taky jo, máš už jednu, bacha jo? Máš? Ne? Má. Má. Dobře, Venco, pojď rád! Venco, pojď rád, jo! Tak pojď vrát, pojď! Ale vydrž. Jo, tak soubojujeme, tam musím... Dobře, výborně, Venco! Venče, Táďo! Lache z kraje! Tady, prvou, jo? Pojď, pojď! Pájo, pojď tady! Zase stranu! Pájo, zaber! Jeden! Pájo, ale musíš! Pojď pod něj! Hek, nahoru hráb! Tlačo, Boňo, dobře, ano! Pájo, pojď rád, furt! Pájo, tvůj, pojď, zabez! Karle! Tak a Táďo! Stačí, Kájo! Pavle, hraj! Pojď, Bajo, dopředu, pojď rád! Pruda, pojď tam! Komu si? Pevle, Peťo, koukej! Zakonči to! Udrž! A strač, tady to ty vole. Ondro, klidu, vydejte,
Kájo, dobrá práce, miný, Kájo. Radu, ať se na to pak podívá, jsem to krvácím natočilo. Nevěříme, pojď, pojď jedeme, pojď jedeme! To zkrátím malinko, pojď, pane. Pajo, musíš běhat! Pořád běhat! Pavle, pomož, Pavle, pomož! Nedej ho, nedej ho, Pajo! Dobře, Boňo! Pojď tam! Hobulku, Hobulku, hejda! Pro sebe, ať jí. Dobrý, dobrý, výborně. Výborně, výborně, výborně. Výborně, Pavlo. Pavle, jde ten balón tady na toho Boňu. Pojď k němu blíž, když mu udělá kličku, aby narazil na tebe. Sáň, já čekaj ho tam. Zase, nalez! Sváčo, před něj, před 12 tady! Pojď tam! Jdeme, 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 jdeme ještě, jdeme! Dopleš, dopleš! Tak, teďkuji, teďkuji! Pavle, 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 nech je tam, Pavle! Tady je volnej, Pavlíku! Musíš tady beka nechat! Tak stačí, Pajo, takhle! Pajo, pojď dohry, dohry, víc dohry! Otravuj! Otravuj! Dobře, Pajo! Dobře, Kájo! Pajo, zpátky! Obouku za něj! Pavlíku, výborně, Pavle, ještě blíž Boďovi! Pošlu z toho! Není nic, nic, co, pojď, pojď, hrabni! Ne, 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 Peťo, klid! Jiříku, nestraš, fakt mi nestraš! Prouda, druhá! Přijíš? Ne, ne! Dobrý balón, nevadí, Jiříku, dobrý. Pojď, Taďo, Taďo, pojď, děvče, pojď! No, zatím jo. Bacha, pojď, jo! Pojď pod něj, Pájo, pojď! Pájo, pojď! Pojď, Boňu! Ještě, Boňo! Tak, Pájo, ještě! Máme, píče! Tak si nepomůžeme! Pojďte si dát tu narážečku! Pojď klidně, dej chy, Pájo, výborně, Boďo! Dobrý? To furt jsem Boďo! Tady, vydrž pět, jo? Popi, pojď, popi! Popi! Pojď, nevadí, pojď, Peťo, pojďte blíž, Tadio! Tady! Boží, číslo. Prostě! Pojď, Pavle. Co? Otoč se! Kájo, výborně, Karle! Pavle, pojď! Pojď, Pájo, můžeš! Pavle, pojď! Pavle, hraj! Dobře, tady.
Plni si hlavu. Ten co, běž na hlavu rovnou. Ten co, běž uvnitř.
Čemu se divíte? Chcete byl nějaký pískat ty fauly? My děláme fauly. Pepo! No, pojď, pojď ještě! Pojď! Ano, Flajší! Dobře, Brono, dobře, nabeš, dobře! Postav se proti ještě! Medio, blíž k němu! To je dvě. Raj! Raj! Pojď co, uděláš ho! Máš ho tam! Uděláš ho! Dobře, nemá! Ještě Medio! Budeš, budeš! Hej! Venco, výborná práce, ano, to je on co! Co? Tam běž naivně strašně. Podrž to! Pro sebe! To nevadí. Dělný. Dobře, jen to škoda. Do piva. Jo, super. Uraj to. Nevadí, pojď. Nasví, Brouno, vyspí na zaměk. Pojď ještě, rabni. Flajší, pojďte, Pavle. Pavle, staně, pojď, Flajší. Pojď tam, pojď na svoje. Dobíjáme, jo, Brouno, taky jdem tam ještě, jo, pomůžem. Hej, Tomáši! Pojď to dohrát. Nahoru, dej to nahoru. Pojď. Vento, ještě to udržíš. Hej. To je výborně. Pojď, zkušený se, hraj to tady. Pojď ještě do záru. Dobře. Pojď ještě do záru.
Prostě, jdi si popovídat s našimi hráčema. Jo? Popovídejte si mezi sebou, nezouzočím. Jo? Ne, to je. Jo, zmakám z toho. To je jiný nedorost. Meďo, vem to do kabiny. Ty pičo, ale myslel jsi, že je, víš? Po penalta. Ta penalta.